Volný čas už skoro rok nevěnuje ničemu jinému. Je zavřený v dílně, kde vrtá, pájí, vyklepává. Teď například dokončuje jednu z nejdůležitějších částí, hlavní kotel pro vaření. Touze ochutnat vlastní pivo se u Janošovských podřídilo skoro všechno. Obětovali jí čas, sklepní prostory i kus zahrady. Tak jsem začal všecko vyrábět sám. Jsem nakoupil materiál a v podstatě je to všecko postavené za cenu materiálu. To nejdůležitější je jako varna, to jsou ty kotle rmutovací, nasezovaní a potom zase to už obnáší, že musíte mít spilku, kde to pivo můžete vykvasit. Postupně si vytvořil rovněž chladící místnost a takzvané tanky, kde pivo déle než měsíc uzrává. Marian Janošovský je původní profesí elektrikář. Dnes pracuje jako výdejce nářadí v průmyslovém podniku. Domácímu Sládkovi pomáhá k splnění jeho snu rodina, známí a sousedé. Přiložili ruku k dílu. Nápad se přitom zrodil za nepříliš veselých okolností. Napadlo mě to v podstatě, že jsem začal marodit, měl jsem nervové problémy, tak na to působí nejlíp vitaminy typu B, tak jsem v podstatě začal vařit pivo, protože to obsahuje hodně vitaminu Bček. Počátky byly kruté, protože tak jak většina těch domácích vařičů to vaří v nádobách nebo v nějakém hrnci, jo, a postupně se zvětšují hrnce a tak, aby mohli nějak něco vařit. No. Od pokusného vaření už byl jen krůček k opravdovému Sládkovi. Nebylo to ale nic snadného ani po legislativní stránce. Potřebujete spoustu povolení a razítek. Pan Marian to přesto podstoupil. Čím více se blíží jeho sen dokončení, tím častěji mu volají kamarádi pivaři. Mnozí už leští půl litry. Piva, co jsem tak přemýšlel, nebo co jsem zkoušel v těch hrncích, tak bych chtěl 11 světlou vařit, potom bych chtěl polotmavou 13, potom jsem zkoušel už uvařit 15 medovou. Zlatavý mok si bude pan Marian vařit z žateckého chmele a moravského sladu. První várka by se měla v těchto nádobách zrodit počátkem listopadu.